Ve škole v Dněpropetrovsku se učitel chemie a jeho žáci rozhodli provést neobvyklý experiment s oblíbenou potravinou školáků, s chipsy a krekry. Jako pokusné subjekty si vybrali 12 hlodavců. Rozdělili je do 4 skupin. První skupina byla krmena chipsy, druhá skupina byla krmena krekry. Třetí skupině do krmení přidávali zvýrazňovač chuti glutamát sodný, E621, který výrobci přidávají do uzenin a rychlého občerstvení. A čtvrtá byla krmena obilovinami, zeleninou a ovocem. Výsledkem bylo, že krysy, které byly krmeny chipsy, začaly 20. den jedna po druhé umírat. Než zemřeli, oslepli a olisali. Pozdější znalecké zkoumání ukázalo, že zvířata uhynula na jaterní cirhózu, vážné poruchy trávení a s poškozením sítnice. Ani krysy, které jedly krekry, nebyly v nejlepší kondici. A hlodavci ze třetí skupiny, kteří se cpali potravou s příměsí glutamátu sodného, se stali agresivními a závislými. Pouze ty, které jedly obiloviny